Máš z něčeho strach? Chtěl bych vědět, co mám dělat. Nic víc. Je těžké být jediným vyvoleným mezi všemi. Můžeš zachránit Sion, když pronikneš ke zdroji, ale budeš potřebovat klíčníka. Zlom vás, hochu. Klíčník je můj a já nevidím žádný důvod, proč bych se ho měl vzdát. Jmenuji se Neil. Já to zvládnu. Ty to zvládneš! Matrix Reloaded. Dnes večer na Nova Cinema.